živa. Hello. Ahoj, ahoj děcka. Vítáme vás u dnešní světové lekce. Přesně tak. Dneska se podíváme do různých zemí na různé tance a vyzkoušíme si je. Mm-hmm. Takže taková cesta kolem světa. Jupi. Z vlastního domova. Přesně tak. Super, tak jdeme na to. A jako první zemi navštívíme Afrika. A jelikož je Afrika kontinent, tak my se podíváme přímo do Keni. Africký tanec bývá považován za prazáklad všech existujících tanečních forem. Dřív sloužil lidem jako prostředek ke sdělování významných událostí, emocí nebo ke komunikaci s duchy. Forma, která se stala oblíbenou po celém světě, je především takzvaná mandinge, pocházející ze západní Afriky. Pohyby v africkém tanci jsou zemité, přirozené, často představující konkrétní činnosti, zvířata a tak dále. Pojďme se naučit pár základních kroků na světoznámý hit od Shakiry s názvem Waka Waka. Určitě všichni znáte, tak to tak zlehka oprášíme a vyzkoušíme si to. Pojďme na to. Začínáme. Že si ruce spojíme, máme je před tělem a začínají na jakýkoliv směr, třeba na jednu stranu, na druhou, na jednu a na druhou. Jo, půjde tak čtyřikrát. Takže půjdeme raz, dva, tři, čtyři. A ať tam nestojíme jak trubky, tak si budeme i přešlapovat a půjdeme do takové sníženější polohy. Jo, takže jdeme. Raz, dva, tři, čtyři. Dál jdeme. Ručičky nám zůstávají stále u sebe a půjdeme jenom dolů, dolů. Jo, takže jdeme čtyřikrát ze strany na stranu a dvakrát dolů. Jo, a přitom stále chodíme. Takže jdeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jo, takže pět, šest. A stále se držíme dole v plie, v kolínkách. A úplně poslední krok bude hození rukama sem, sem. Jo, takže ruce jdou ze strany, na stranu, ze strany, na stranu, dolů, dolů, rozhodíš, rozhodíš. Easy osmička, takže pojďme to spojit s nožkama, nohy stále přešlapují, jsme dole, jo, takže pojďme na to. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Perfektní, krásný. Takže a pojďme si ještě dodělat kousíček, to se nám takhle bude několikrát za sebou opakovat, jo, když nám ta Shakira bude zpívat. A pak navážeme, tam začíná taková bubnovací část. Tak my začneme se točit dokola. Jo, ruce si dáváme sem a jenom házíme prstíkama dozadu a otáčíme se na jakoukoliv stranu. Ale se neděláme to tady, na naplých nohách, ale děláme to dole. Jo, takže dole se odrážíme. Myslím, že nám to tam jde dvakrát a otočka, je to na jednu osmičku, pak jdeme na druhou. Aha, perfektní. Zastavíme se. Nožky máme od sebe a budou ruce navazovat jenom nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru a dolů. Zase jsme dole. Jo, ty africké tance jsou nějaký přízemní, dole v nožkách, v plie. Takže ještě jednou si to vyzkoušíme. Jenom točení na ty bubínky, co tam budou. Takže otáčíme se na jednu osmičku. Myslím, že nám to tam vyjde dvakrát. Pak jdeme na druhou. Perfektní, ještě jednou. Zastavíme se a do ruce nahoru, dolů. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Jupi! Tak, pojďme ještě jednou na takové nějaké počty. A začneme od ruk a pak budeme se točit. Jo, takže nachystáme si ručičky a začínáme. Raz, dva, tři, čtyři, dolů, pět, šest, zahazuješ a znovu. Raz, dva, tři, čtyři, dolů, pět, šest, zahazuješ a teď už půjdeme se točit. Takže
točím se na jednu stranu. No, je ště a jdeme na druhou. Ca a psa. A je ště. Nachystáš nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. A pak je tam ještě, myslím, jedna osmička a to už si budeš dělat, co chceš. Můžeš si jakkoliv točit, to nechám na tobě. Tak pojďme s hudbou. Takže pojďme s hudbou. Čtyřikrát budeme opakovat za sebou ruce. Jo, takže čtyřikrát půjdou ruce. A sem, a pak se točíme, točíme, nahoru, dolů, nahoru, dolů. A jakkoliv se potom dotočíš. Takže pojďme na to. Na postrce. Ruce si spojíš, 5, 6, 7 a... je Amerika a styl tance country. Kořeny country tanců nalezneme v Evropě 17. a 18. století. Největší vliv měly anglické, irské, skotské a francouzské tance. Při osidlování amerického kontinentu osadníci sebou přinášeli i kulturní zvyky své původní vlasti. A tanec byl možností odreagování. Původně složité tance evropského původu se v Americe zjednodušily, objevily se nové, jednodušší figury, upustilo se od složité etikety a tancování se stalo opravdovou lidovou zábavou. Country tance se dělily do několika skupin. A to různé historické podoby, které se již dále nevyvíjí, tance v dlouhých řadách, tance ve čtverelkách, v kruzích, v páru. Takže jdeme na to! V podstatě jsou to velmi jednoduché krokové variace. Hodně často mají ruce v kapsách, takže pokud máte kalhoty s kapsama, ideální stav, můžete ulovit rukám, když s nimi nevíte, co dělat, dejte je do kapes. A v country očividně neví, co s nimi mají dělat, protože tam mají opravdu často. Klobouk je úplně super doplněk, takže doma ať máte krásný nějaký elegantní klobouk, nebo tady ten, který taky není country, anebo máte přímo americký, tak úplně super, použijte ho. Tak, začneme zase ruce v kapsách rovnou a jsou to velmi jednoduché krokové variace. A začínáme stranou. Nakročíš, přistoupneš, nakročíš, přistoupneš a tleskneš a to stejný zpátky. Nakročíš, přistoupneš, nakročíš, přistoupneš a tleskneš. A na počítání je to vlastně raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři,
4, nebo 5, 6, 7, 8, záleží, jak počítáme. Pokračujeme rovnou dál. Je to v podstatě úplně stejné jako to, co jsme dělali teď, ale točíme se u toho. Takže co krok, to točka. Raz, dva, tři a na 4 už musíme být zase dopředu. A zase. Raz, dva, tři, 4. Jo, jsou tam stejný počet kroků, ale točíme se u toho. Ještě jednou. Raz, dva, tři, 4. Raz, dva, tři, 4. Super, zkusíme to od začátku. Jednoduché kroky nejdřív a pak se točíme. A raz, dva, tři, 4. Raz, dva, tři, 4. Raz, dva, tři, 4. Raz, dva, tři, 4. Určitě jste si mohli všimnout, že se u těch toček nakláním do stran. Je to proto, protože bychom možná jako dvorili úplně jako prkna, kdyby jsme tam nic nedělali. A je to prostě takový jako toro, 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 proč ne? Prostě se tam ještě nakloní a učí se to. Super, takže to jsme v polovině. Tak, pokračujeme dál. V podstatě zase stejné množství kroků, tentokrát ale začínáme stranou. Noha dozadu, stranou a naskočíš. A tou nohou ještě jednou nabereš a začínáš vlastně chůzi zpátky. Stranou, dozadu, stranou a naskočíš. Jo, ještě jednou. Stranou, dozadu, stranou a na patu. Stranou, dozadu, stranou a na patu. Jo, je to něco jako pata, špička, ta, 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 ale trošku jinak. A jo. Tak, a jelikož jsme skončili s patou takhle, pokračujeme celkem rychlýma 4 pohybama, při kterých se točíme o jednu celou točku. A u toho děláme tady tento pohyb kloboukem. Začínáme a raz a dva a tři a 4 přechytáváš a to stejný na druhou stranu druhou nohou. Raz a dva a tři a 4 dáváš klobouk zase zpátky. A dáme si to ještě jednou. Máme nohu na patě a vrhneme si klobouk do ruky a jdeme jednu točku 4x se jakoby odrazíme od té paty. Raz a dva a tři a 4 přechytáváš. 5 a 6 a 7, 8. A zkusme si to celé na počítání. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři, 4. Raz, dva, tři, 4. Točíš, dva, tři, 4. Točíš, dva, tři, 4. Překračuješ, hop a naskočíš. Překračuješ, hop a naskočíš. Raz, dva, tři, 4. Raz, dva, tři, 4. Never
třetí zemí je Španělsko. A vyzkoušíme si styl flamenco. Flamenco je hudebně taneční kultura, jejíž kolébkou i současným centrem je jih Španělska. Vzniklo mezi cikány, kteří tam v 15. století doputovali z Indie přes Pákistán a Egypt. Proto se ve flamenku vlastní cikánská kultura mísí se španělskou, indickou, židovskou a arabskou. Pojďme na to. Naučíme se pár krůčků, jednoduchých, kdy mám na sobě sukni, která určitě ke španělským tancům patří. A kdo nemá sukni, tak nezoufá, stačí mu cokoliv jiného a bude pracovat pouze s rukama samostatně. Já budu pracovat teď i za sukni. Takže ruce, když si udělám takový áčko, se mi omotají kolem pasu. Jedna je vepředu, druhá je vzadu. A když mám i tu sukni, tak si ji zamotám sem. A flamenco je hodně o velké energii, o takovém napětí, takže to v sobě musíme vyvolat, to napětí. Takže vždycky krásně narovnané tělo, všechno stáhli a takový trošku bojový postoj, to můžeme nazvat. Takže budeme se zlehka dívat na jednu stranu, můžete si vybrat, já se třeba dívám doleva a začneme, že si dvakrát dupneme nohama, jo? Takže půjde jeden a druhý. Jo, kolínka držíme hezky u sebe, takže nejsme takhle jako nějak hop, hop, a jsme hezky u sebe nožky, takže jeden, druhý. A teď se nám ruce jenom vymění na druhou stranu. Jo, jenom se přehupsnou. Takže jak jsem tady, je dup, dup. Tak si k tomu ještě přidám těm rukám takový malý sladíček stranou, úkrok stranou, sem a přehodím na druhou stranu tu sukni. Teď se mi ruce, budu pouštět sukni na zem a ruce mi jedou, že se zase otevírají sem a prohodí se sem. Je to vlastně, dalo by se říct, že takové technické pozice, co jsme se učili, první a třetí, akorát, že jsou trošku spojené do toho španělského způsobu. Jo, takže můžete vidět, že to vychází vždycky z určité techniky. Takže jak jsem tady, pustím si ty ruce, ty mi vyjedou sem a jedna ruka jde nahoru a druhá dolů dlaněma ven. Skončím tady. Výborně, pojďme ještě jedno. Tak zamotám se a jdu dvakrát dupnutí. Raz, dva, výměna rukou, krok stranou, tři, čtyři. Teď se mi rozjedou ruce do první a třetí pozice. Pět, šest. A teď jenom, kdo umí luskat, bude luskat, kdo neumí, tak dělá imitaci. Si dvakrát luskneš a k tomu si i zase dvakrát dupneš. Pum, pum. Může mírně přidat boky. Jo, tohle to. Takže pojďme ještě jednou. Nachystám se. Sedm, dup. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jo, takže dupnu, dupnu, lusknu, lusknu. Výborně. Tak a úplně závěr, to bude jednoduché. Půjdeme na 6 dob, kruh okolo. A bude to taková hezká chůze, přešpičky, ladná, musí být krásný u toho. Takže jak jsem tady, tak se mi ruce budou jenom rozpouštět stranou. A vy půjdete kruh. Raz, dva, tři, čtyři, pět. 6, se dojdeš na střed a jenom máchneš rukou sukní, 7 a 8. Finito. To je všechno. Pojďme to celé ještě jednou a pak vyzkoušíme třeba na hodinu. Takže zamotám ruce okolo a začínám 7 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 chůze, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jupi! Takže vyzkoušíme to rovnou na hudbu a jelikož ta hudba je trošku rychlejší, tak si to dáme prvně na pomalý rytmus a pak to trošku zrychlíme. Takže se nezaletněte a určitě to zvládneme. Takže pojďme se nachystat a vyzkoušíme to na hudbu. 6, 7, 8.
2, 3.